Tak. Ježišmarja. Ještě přesně. Ty, a to bude. Strašný. Co bude? To... Ingrid normálně, ty. Bys mohla být na reklamacích, z fleku. Já to vypadá fakt tak přísně. Já vypadám normálně přísně, ale k tomu to nebýval. Jejej. Důležitý je, že vím, co ty bez brejvíš. Jsi kecka. Já nikomu nepřednám. A bohle, to říct, víš? Tak dobrou. Dobrou. Bez těch brejvíš, nevím, komu to mám. Já nefotím, já točím.